Stačíš? Tak čus. Tohle bude video o sjezdu tadyhle Jirky. Pokus o sebevraždu. Dalo by se říct. A jeho přepravitele je Ondry. Takže můžeme jet. Ještě ne, ještě musíme trochu vylepšit naší zábranu. Je Jirka připraven? Ano. Modul nepřipraven. Prosím. Tamhle to černý nahoře je ten modul, na kterým Jirka pojede. Zor. Tak, zem. 3, 2, 1. Jedem! Tohle udělá Jirka a modul zůstal tady. Ukážu druhou zkoušku. Trošku pomalejší. Tak a jsme zpátky. Jsem připraven odstartovat tuto peknou jízdu. Já jsem Slovak a jsem Čechoslovak. Pekná jízda. Pekná jízda. Připravena? Můžeme jet? 3, 2, 1, start! A je to už startovací rampou. A Jirka zůstal zde. A malinko se to zaseklo. Ano, a tento modul malinko zůstal přilepený na tom. Tak jo, a to jsme zpátky a tohle jsou přípravy. Jste připraven? Musím si dojít pro záchranu brzdu. To jsou blázni. Tak jak vidíte, přípravy jsou těžké, ale stojí to za to. Tady je moje sedadlo. A myslíte, že jsem připraven jet? Teď. Jsem tu zpátky. A jak vidíte, už jsem připraven k jízdě. Jenomže já jako započtu starter tohoto modulu nejsem připraven. Ale starter modulu připraven. Ej! Povedlo se! Můj modul! Modul to vyhrál! Startovací modul! A takže jedeme stejnou, Ondro! Tak čus, jsme zpátky a bude třetí a poslední sjezd. Já si jdu ještě pro můj záchranou brzdu! A datum je 7. dubna, jestli si to dobře pamatuju. 2015. 7. Dneska jsme psali dopočít 3 věci do Žákovský. Počítám kolem 8 budu doma. Já jsem připraven. Tak jo. Jakožto je jezde. Na poslední úterní 7. dubna 2015. Tak co? Připraven? No. Ještě je připraven můj nejlepší startovací modul. Jirko, posuň to nahoru. Není to moc brzo. Hop. Hele, nahoru není dolů, nahoru je nahoru. Ano, to víme. A... Lamy. Fakt. Tak. Tohle bude můj poslední svět v životě. Posuň to trochu tam. Posuň to a jedem. Ne, takhle. Víte, na hodinu. Vy jste nevěděli, proč to posunout. Jsem zase zpátky, jenom jsem si něco upravoval. Tak, já jsem teď připraven na to, abych odpustil se startovou a potřebuji se tak je, že jak budeme připravena. Já jsem
já jsem videokamera. Tak jo, tak pojď, hej! Jenom jdeme omrknout Bobby, tady se to urvalo při posledním dojezdu, no, jinak jsou dnešní. Hej, Jirko, Jsou dnešní, dneska jsme je tamhle nahoře ulovili. pojďme. Takže mohli bychom jít Já nahoru. vím, jak to zamádat, já jsem Tak ču, jsme zpátky a tentokrát pojede trochu jiný jezdec, Ondra. A pojede na stejném modulu, jako jel Jirka. Říkám to dobře. Tak jo, je všechno připraveno k jízdě. Kamera ano. Tak co, jste všichni připraveni k jízdě? No jasně, když Jirka dělá tu nejlehčí práci. Předtím jsem dělal nejhorší práci. Nevím, se toho báli. Tak teď jde Ondra a... Nevím, jestli mám jet. Že? Poněvadž? Nemáš se čeho bát. No, já jsem to přežil, pokud se to to vím. A proto umístím svůj batok. Jsi připravena? Ano, Video připraveno? ano, Můžeme to spustit? ano. Jedem! Video roku. Můžeme jet. Video roku. Video roku. Let's go. 2014. Borec. Já to chci zkusit ještě jednou. Dneska už. Ne, to už bude konec. Tak jo. Ale uklidně to nahoru. A teď vám s Jirkou ukážeme úplně tu nejrychlejší jízdu. Ale bez my dva. Spolu my dva. Takže vy ještě jednou, jo? No jak myslíte? Spolu jízda. Kdo bude řidič a kdo spolujezdec? Já budu vzadu. Takže spolujezdec. Tam si zahodil ten kásek. Tam to já odpíšu, já jsem mohl jet. Jo, já to mám jo. Přípravy? Přípravy jsou velmi těžké. Ale pak jízda je o hodně lepší. A nechci se kameramane vystřídat, že bych jel tam. Máma, s přežívkou? A kdo by byl jako kameraman? Jo? Ty těžko. OK, tak Čím bys to natáčel? Leda, že bych dal jako pohled jezdce, což by nebylo úplně nejhorší. jo, pohled. Jo, pohled jezdce. Tak jo, pohled řidiče připraven. Nevydržím tady moc dlouho. Počkej, ty pojedeš takhle? No. Nebo ne? Vy jste mě pustili. Hej, dejte to nahoru. Ondro, já ti ukážu, jak musím jít. To je úplně lehké. To musím jít nahoru. Stoj. Hej, já jsem ready, tak jedem. No. Já to vzadu držím, Jiří. Pojď taky. Hej, ten batoh. Nahoru, rychle nahoru, nejde to moc. Hej, já to tady budu držet trošku. Ondro, nastup si, musíš se držet okraju. Okraju? No, Já se držím. držíš se? No. Máš to, zapůžeme. Jo, všechno. Jirko, jsi připravený? Ano, já jdu na druhou stranu, jenom protože, aby jsme nebyli na straně. Hej, mě už volej ruce. To, hej, nahoru, jedem kam? Protože to nestihnu.
Prostě, hned jak gas na motoře, tak hned to v té chvíli musíte pustit. Já se tak neuzdržím dost dlouho. Počkej, já to Nebo dáme kameru někam. Takhle se. mám to když tak podržet. Tak jo. Kameru předávám tobě. Je zapnutá. Jo? Jo je. Takže já budu dělat pohled řidiče, bohužel Ondra se na to nějak moc necítí a hlavně by se tam neudržel, takže pohled řidiče, tady já, Jirka, takže... Já. A Pohled řidiče dělá Jirka. ano. Zádu řidiče. Já jsem zádu. A Hej. Čau. hej, já jsem tady brzda. Jsme připraveni? Jsme připraveni. Můžeme jet. Už se to rozjíždí. Nebo Jirku se to Tak tohle byl pohled řidiče. Určitě nechtějte zažít. A zatím se s vámi loučím. Ahoj. Tak, tady předávám drověžky. Tak, co říkáte na jízdu? Pohled řidiče totiž dělá Jirka, ale tak. A tak čau a uvidíme se u dalšího videa.